Tak tohle jsou dnes už bývalí studenti gymnázia Jana Patočky. Jejich středoškolská léta skončila slavnostním předáváním maturitních vysvědčení na Staroměstské radnici. Měla jsem 31 dětí, bohužel někteří k maturitě se nedostali a někteří nezvládli, takže celkem jich zvládlo 26 a 5 to čeká ještě v září. A jinak jsem tady tu měla třídu hrozně ráda, byli své rázní, individuální, ale ne individualisti. A přeju jim, aby jim přicházely samý dobrý šance a aby uměli na ně dobře zareagovat, rychle vystartovat a využít všech příležitostí. O maturitě se také mluvívá jako o zkoušce dospělosti. Tak schválně, cítí se letošní absolventi dospěle? Tak dospěla úplně se teda necítím, ale určitě mám víc jako povinností a víc odpovědnosti. A ta zkouška je těžká v tom, že máte najednou hrozně moc jako učení a nevíte, co si vylosujete. Takže je to takový jako napůl von štěstí a napůl, jak se na to člověk připraví. Necítím se vůbec dospělej. Cítím se furt stejně blbě, jako když jsem studoval. A dalo mi to dalo mi to spoustu hodin práce, která možná se někdy zužitkuje. Já hlavně myslím, že teda kromě maturity je ještě důležitý přijetí na vejšku. To mám taky za sebou, takže teď se cítím naprosto dospělej. Absolventům gymnázia přišli samozřejmě pogratulovat rodiče a prarodiče a nechyběli ani zástupci radnice Prahy 1. Já jsem to teď prožívala hůř než při svý maturitě. Protože svoji maturitu jsem mohla ovlivnit a dceřinu ne, takže jako to samozřejmě pro mě bylo takový hodně velký napětí. No. To jsem chtěl vlastně těm studentům říct, že vlastně oni jsou ti, na které spoléháme, že zlepší náš mravní úroveň té naší společnosti. My pořád voláme po tom, aby se slušnost a vzájemná úcta vrátila do našeho života a oni jsou proto podle mého názoru nadějí.